Vidíte u dalšího videa, dnes si spojit další hokejovou novinku od Upper Deck, a to je Parkour Champions ročník 2022, 2023 Haki Hobby Box. Takže se vrací Parkour Champions, dá se říct, že je novinka, ale kdysi dávno vyšla v roce 2007 nebo ročníku 2011 12 vyšla tady ta série, ale musím říct, že to bylo už docela dost jinačí, jako kdyby ročník, nebo jako kdyby celkově ten design těch kartiček byl dost jinačí. Takže tentokrát se nám vrací tady ta série a musím říct, že na začátek, že jako suprová krabička, tady výn, grecky na ní, líbí se mě moc. A co nás tady tomu boxu bude čekat? Budeme mít 20 balíčků po 8 kartách, takže hromada kartiček a bude nás tady čekat jedna podpisovka nebo memorabilia karta, což je docela teda zajímavé, uvidíme, co se nám povede trefit, co tady máme dál. Budeme mít 51 retro a může být tady i limitované, tady nějaká gold rainbow, tady nějaká zlatá nebo červená podepsaná může být. Pak tady máme čtyři base set SP Rookies nebo Legends per box. Co jsem měl možnost vidět, tak ty legendy jsou v průměru jedna na box, pokud to teda není nějaká variantka. Jsou tady pak ještě nějaké takové ty kartičky kolem 50 51 ročník. Jsou takový trošičku menší, ale designově vypadají moc pěkně, hlavně i ze takže to doufám, že nějakou trefíme, to vypadalo moc dobře. Dále pak tady máme insertní kartičky Jukebox Heroes, 50 Flashbacks a wire images, takže různé insertky, opět takový trošičku zaměřený, dá se říct na historii. Přece jenom juboxy, to už je jako by věc minulosti a jsou to diecut vyřízlí kartičky, tak vypadá docela zajímavě. Pak co měl možnost vidět, tak tady je různé jako by kartičky, které nemají moc hokejem co společně, obvěznám nějakou jadernou elektrárnu plus nějaký další věci. Je trošičku těžší vytáhnout, což je taková docela zajímavost. A jinak samozřejmě hromada parálních verzí, co tady může být, co mě docela překvapilo, takže tady můžou být i, tady máme, Parkour memorable booklet cut. kartičky, takže můžou tady být vlastně jako buklety, takže knížečky na otevření, což v poslední době u Aprdeku za stolik nebylo. A jinak samozřejmě podpisovky, jak uh, bylo už zmíněny, tak je tady šance na podpis nebo memoráby. Myslím si, že většina z nás by chtěla podpis, ale je tady ta šance, že tady bude nějaký kousek dresu nebo něco. A jinak samozřejmě že se tady točí kolem legend, takže pokud bychom dali nějakou super legendu na podpisu, to by byla fakt jako pecka. Tak uvidíme, co ještě zajímavost, že víceméně tady ten produkt musel být strašně dlouho ve výrobě, protože jsou tady fotografie z ročníku 21 22 i když se jedná 22 23. takže Eric Aronson dokonce i Brent Burns, tady jsou furt za San Jose Sharks, což Brent Burns naposledy nastoupil v ročníku 21-22, plus samozřejmě hromada dalších hráčů, tady je uh, jako kdyby outdatenuta a prostě mají starý dresy, ještě nepřistoupili. Takže uvidíme, co vytáhneme, samozřejmě pro mě Eric Aronson nebo Thomas Bordelou na nováčkovské kartičce by byl super, tak pojďme se do toho pustit. Tak tady to máme, jako musí fakt jako designové boxy, balíčky vypadají moc dobře, tak uvidíme, co se nám zadaří, tak pojďme na to první balíček. Jak samozřejmě je to i pro mě premiéra, tady ten box jsem ještě nikdy neotevíral, tak uvidíme Ben Myers na nováčkovské kartičce, takže takové vypadají karty, takový dá se trošku filtr, řekl bych trošku jak komiksový, mám takový trošku z toho pocit, jako kdyby další nováček, Okoťuk Jakub Galvas na Silver, ruký, takže pěkný, nováček z České republiky. Pak tady máme právě na Rainbow Veterán Nick Suzuki. Takže Nick Suzuki na Rainbow kartičce. Pak tady máme švoštíkov, Barzal, Bouchard a Tory Krug. Tak další balíček. Máme Braden Shen, Quentin Byfield, P.K. Subban na Silver, pak máme nejspíš další Rainbow a to je Jonathan Quick. V LA ještě, Mike Smith, Jonathan Marchesow, Wenberg a Provorov. Tady máme Biro na ruky kartičce, se Jervis, Thomas Chabot na Silver a tady máme tady ty Wired foto, nebo jak se tomu říká Igor Šestěrkin, takže žádá se říct, fotografie ještě ze starých fotoaparátů, takže insertka, to vypadá ze Tady Wire Image, se přesně jmenuje tady ta karta. G. Slovik, Troy Terry, Saros, Zibenežat, finální kartička. Tak, tady máme Tenor Ginot, Nathan McKinnon, další Silver, to je Mitchell Sheffy na Nováčkovské. Pak tady máme Dajkat a to vypadá, máme jukebox. Na ní máme Nikita Kučerov. Takže tady máme Jubox Heroes. Pro co zajímavě, tady ty insertky. Trošku mě to zavání Skybox Metal Universe, ty mě taky takový zvláštní insertky. A docela pěkná foilová, takže Kučerov, Gibson, Hughes, Kočur a Ericsson Eck. Dále tady máme Darcy Kemper, Riley, na Silver, další Alvin O'Reilly, máme Timo Mayer na Rainbow. Takže Timo, ještě za San Sharks, Olofsson, Nedelkovič, Venensky a Rodríguez. Na dalším balíčku máme Morrissey, Nikita Kučerov, na Silver máme Neil Pjong a tady máme jednu z těch zajímavých inzertek. Takže je 50 flashbacks, gas, takže tu máme nějakou tankovací stanici, takže gallon of gas a kolik stál 027 dolarů nebo licentů, takže 50 flashbacks, zajímavý insert, Jeff Petrie, Matthews, Pearson a Bo Horvat, tak ještě ve Vancouveru. Tady máme Jack McBain, Dion Samberg na Silver, Paul Stastny, tak ještě hrál, už by si mu končil kariéru. Pak tady máme Elias Lindholm za Kilgary na Rainbow, Braden Point, Joe Pavlovsky, Filip Hronek a PK Suben. Adam Raška na ruky kartičce, Matthew Tkečak, Filip Hronek na Silver. Pak máme Veterán, ne. Tak tady máme tu malou mini z kartičku. Tu máme Carter Hart, pěkný Carter Hart, Andrzej Kopitar, Kevin Fiala, Dominik Kubalík a Brandon Hagel. Tu máme mačely, Carlson, Veterán Silver, Leon Dreisaitl a další Wired foto a je Artem Panarin. Takže Artem Panarin na Wire Image. Samsonov, Cousins, Ferby a Neil Pyong. Máme Anton Lundell, Chris Kreider, na Silver, Bren Burns, ještě zase na ze Sharks, pěkný, Tage Thompson na Rainbow, Mark andré Fleury, Price, Trouček a Peron. máme Spencer Knight, Tristan Jerry, Rookie Silver, Fix Volensky, pak tady máme Veteran a tu máme Prague Goldka, že by zlatá. Pierluk Dubois, ještě ve Winnipegu, limitovaná z 51, takže tu máme jako době rok 19% na kartičku a limit teda 24 z 51, takže naše limitka, tady ta malinká ta kartička. Pak tady máme ještě Matsukaralo, McMichael, Strom a Clayton Keller. Tak, další balíček. Tady máme Jordan Harris, Korčak, tady máme nováček Hallander, další kartičku máme Veterán Mikorantánen, to proč bude nějaká ta variantka, Color Variant, je to tak, takže Mikorantánen na Color Variant, je to vlastně taková trošku jináčí barevnější kartička, Tady máme Sorkin, Grubauer, Egholm a Seth Jones. Tak jsem zvědavý, tam aspoň toho Erika na klasické řadové kartičce. Zach Hayes, Icemon, Klimberg na Silver. Tady máme další minis a tu máme Dylan Holloway. A tady už máme ten, tu zadní stranu. Hockey Bubblegum Parkies. To vypadá docela dobře. pět centů, jako Haki Bubblegum. To vypadá, možná jenom nováčci tak budou mít. Je to možný. Možná to bude nějaká variantka nebo pralka. Tak pak tady máme Nugent Hopkins, McLeod, Stastny a Henrik. Tak další balíček. Máme Kairu, Karel Vymelka, na Silver Adam Henrik. A další, Color Variation, Bone Jenner, že Color Variant, Shifley, Tkačak, Eggblad a McKenzie Blackwood. Naše balíčku máme Noah Cates, Stemkos, na Silver máme Joel Ferby a tady máme další malou katíčku a to je Jason Robertson. Tam tady máme Colton Prajko, Martin Nečas, Norris, Grenlund, ještě Nešvilu, teď už válí za San Jose. Tak další blíček. Tak, toho jsme netrfil náš velký hit, podpisovka nebo jersey, vlasik na ruky, Vasilovský na silver a ruky, Juraj Slavkovský, pěkný. Takže na Nováčkovské, Říkáme říkám, jestli to není nějaká variantka, protože to byla jenom ta silver, ale nevidím nic, takže asi prostě Jura jenom. Piu Suter, Heinz, Carlson a Travis Konekný. Tak, poslední čtyři balíčky. Tak, Timo Mayer, Jimmy Drysdale, na veterán Silver Igor Šestěrkin a tady máme nějaký Wired fotou Andrej Vasilevský podepsaný. Tak to je docela pěkný podpis, takže Vasil, teda podpis moc není vidět. Tak tady máme brankáře Tampa Bay, legendu. Takže tady máme. Super, takže skvělá podpisovka, musím říct, Andrej Vasilovský, až je dobrý záběr. Pokud před sebou dívá se na něj, super. No, legenda to není, ale budoucí legenda určitě ano, takže super. Andrej Vasilovský na podpisovce, takže Wire Image Foto. Super, takže máme podpisovku, tak jsem si pak tady ještě odložil řadovky. Robertson, Šticle, Ryan Donato a Jonathan Quick. Tak, tři balíčky ještě. Tady máme Evgeni Malkin, Sogard na ruky, Silver Gabriel Landeskog, ruky, nebude tady toho malá, ne, ruky Lawson, proč tak jenom klasika, Takže máme Helibak, Bertuci, Dobson a Manjapani. Tak, předposlední balíček. Tady máme McLaughlin, Tomasino, na Silver, Studer na Nováčkovské a Legenda, koho máme? Peter Bondra, super, tože slovenská legenda Peter Bondra v Dresu Washingtonu. Pěkný, byl sezóna sezona 97-98, kdy dal 78 bodů a hlavně 52 gólů. Takže hromada gólů, Peter Bondra, legenda, pecka. Barkov, JT Miller, Bennington a Jaden Schwartz. Tak a finální balíček, tak pojďme na to. Tady máme Blackenburg na Nováčkovské, Jonathan Dahlen, Charlie McAvoy na Silver. A pak tady máme Nováčkovskou, Clark, Monehen, Dubois, tak a finální kartičku máme Andreas Johansson z New Jersey Devils. A tady to máte, to byl Hobbybox prdek, Champions, ročník 2023, v tady tom boxu pěkná krabička, s hromadu ředovek a pak jsme tady měli opravdu hromadu silver kartiček, je to asi nebudu všechno ani procházet, nějaký rukýčka. říkám si, že to je možná trošku na škodu, že to je v opravdu hrozně moc, víceméně v každém balíčku jedna silver kartička, jestli se nepletu, což trošičku mě jako kazí ten dojem, myslím si, že by byla každá třeba v druhém nebo třetím balíčku, to by to úplně stačilo, pak jsme tady měl nějaký uh, hity, dá se říct, ruky kartička, Juraj Slavkovský, určitě povazuju, jako jeden z hitu. pak jsme měli tady ty Rainbow, Nik Suzuki, Quick, Timo Mayer a Elias Lindholm a ještě uh, Thompson. Pak jsme měli jednu legendu naší a to byl Peter Bondra, slovenský útočník. Pak jsme měli tady ty Color Variant nebo Variation, Bone Jenner a Mikko Rantanen. Pak jsme měli tady ty Wire Images a měli jsme Igor Šešetokin a Artem Panarin, takže dva hráči New York Rangers. Pak jsme měli tady tu jednu zvláštní insertní kartičku uh, 50s Flashbacks, tak jsme měli tady měli Gas Station nebo prostě benzinku, takže tady máme. Pak jsme tady měli několik menších a interní kartičku diecut tady tu Jubox Heroes, uh, to je docela dobře, uh, Nikita Kučerov, co se mi líbí tady ten insert. Pak jsme měli tady ty malinkatý 1951, uh, Jason Robertson, Dylan Holloway a Carter Hart a pak jsme měli i jednu limitku, myslím si, že bude nějaká goldka, variantka možná nějaká, Perluk Dubois a ta je limitovaná 24 z 51. No a náš největší hit, podepsaná kartička, Andrej Vasilovský, podpis přímo na kartičku, což je určitě super, jenom trošku mě, mě mrzí, že možná vybrali tu modrou, že úplně to v tom jako kdyby nevynikne na tom, možná by nějakou zlatou použili nebo nějakou jinou barvu. Každopádně Hard sign Andrej Vasilovský, myslím, že jako superový hit, takže naše podpisovka. A to bylo pro dnešek vše. S těmito kartičkami bych se chtěl rozloučit. dejte mi do komentů, co si myslíte o té nové sérii. Přece jenom taky jsem to vyvíjel jako poprvé a zajímalo by mě docela názory ostatních. Je to fakt takový hodně jako retro, old school, takže já s tou mám taky trošku jako době rozproplný pocity. Trefili jsme podpis, to určitě super, není teda garantovaný, můžete mít i nějakou tu jerzinu. Čekal bych, že třeba by tam mohla být jako víc limitek za tu cenu, přece ten box není úplně nejlevnější, ale jinak jako docela dobrý. Říkám, že je spíš jako, old school style box, což v dnešní době už se moc nevidí. Třeba paní tohle už vůbec nedělá, to jako a víceméně nechává jako takovou svou specialitku. Tak mi případně určitě dejte vidět a to by bylo teda pro dnešek vše. Doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se v příště. Ciao.